Jaké bude GTA 6 online? No rozhodně nebude stejný jako GTA 5 online a bude muset být extrémně rozdílný, protože jinak to nikoho nebude bavit. Jo, guys, já osítám u dnešního videa a jako první věc teďkom běžte do komentářů a napište mi, jak podle vás bude vypadat GTA 6 online, protože dneska se o tom budeme bavit. GTA 6 online musí být určitě jiné než je GTA 5 online a z toho důvodu, že GTA 5 online je spíš takovej velikánský test pro Rockstary, kde vlastně Rockstáři nabrali spoustu zkušeností a ty teďkon využijou v GTA 6 online. Ano, měli jsme tady GTA 4 online, ale to bylo spíš, dejme tomu takovej story mod, kde jste si pozvali nějaký kamarády, nebo jste se napojili prostě do onlineu, kde jste mohli udělat jenom pár věcí, jinak jste tam nemohli vůbec nic. GTA 5 online ale přišlo s tím, že tady máme spoustu nějakých misí, můžeme vykrádat banku, máme tady heisty, máme tady dokonce nový ostrovy, máme tady ponorky, máme tady letadla, máme tady Avengery, máme tady operační centra, máme tady spoustu, ale spoustu věcí. No a už jsem poznal pár lidí, kteří říkali, GTA 6 online bude úplně stejné jako GTA 5, což v žádném případě nedává smysl, protože by to nikdo nehrál. Nikoho by to nebavilo úplně ve stejný míře. Velikánským problémem v GTA 5 online je to, že ty biznesy jsou strašně hektický a nemají žádnou linii. Vy chvilinku zachraňujete svět, když děláte Doomsday Act 2 nebo 3, no a potom můžete být policajtem, pak zase můžete vykrást banku, tamhle se přidáte do skupiny, máte motorkářský klub, můžete spoustu dalších věcí, a nebo můžete zachraňovat životy. No a to tak nějak úplně nedává smysl. Je to fakticky hektický a dejme tomu, že OK, máte tady spoustu biznisu a můžete si vybrat, co chcete, ale nemá to linii, nemá to hlavu a patu. No a podle mě už to není tak zábavný, jak by to zábavný mohlo být. Pojďme se rychle podívat do Red Dead Redemption Online. V Red Dead Redemption si vlastně vyberete, co chcete být. Jo, jestli chcete být rybář nebo lovec, no a tuhle linii pokračujete. No a něco podobného by mohlo být v GTA 6. Dejme tomu například, že si vyberu, že chci být policajt. No tak budu dělat policajta a budu pomáhat veřejnosti. No a mohlo by se to propojit s tím, že by se mohlo třeba odkrývat biznesy jiných hráčů, no a splnil by jsem si nějakou misi, dostal by jsem za to třeba 20-30 tisíc dolarů, no a ty hráči by o těch 20 nebo 30 tisíc dolarů přišli. Dejme tomu, mohlo by to fungovat něco jako když si v GTA 5 online necháte zapnutý třeba motorkářský klub, nebo si necháte zapnutý COčko, no a teďkom vás někdo napadne. Máte třeba, přišli vám na bunkr, nebo vykrádají vám nějaký bunkr nebo sklad. No a tohle to teďkon dělají NPCčka, no ale v GTA 6 by to mohli dělat sami hráči, což by opravdu, myslím si, oživilo celý ten gameplay. No a potom, co byste si vybrali, že chcete být třeba policista, tak byste nějakou dobu nemohli dělat nelegální biznis. Zase, než byste switchli na ten nelegální biznis, tak byste museli nějakou dobu počkat. Jakmile byste začali dělat nelegální biznis, tak byste zase museli čekat, než byste mohli dělat nějaký legální věci. Dejme tomu, že by se Rockstáři mohli inspirovat z RPčka. No, sami víme, že Rockstáři odkoupili 5M. No a GTA 6 má být tak detailní, že by to mělo ulehčit budoucí, dejme tomu, vývoj RPčka na této platformě. A sami Rockstáři říkají, že třeba spoustu interiérů, třeba nějakých 70 nebo 80% interiérů, by měly být hotový, tak, že do nich můžete vejít. No a měla by to pomoct umělá inteligence. Slyšel jsem, že si pohrávali s myšlenkou, že v single playeru by každý měl unikátní interiér domu nebo budovy, do který by vešel. Ale nemyslím tím, že by se z GTA 6 online stal RP server. Prostě jenom nějaký ty funkce, nějaký ty joby, které jsou závislé na sobě. Takže měli byste tam policajty, měli byste tam třeba mise záchranky nebo hasičů, no a potom by tady byli lidi, co by dělali nelegální biznis. Vykrádáte banku a zrovna na sešeně někdo, kdo je policajt, no, může vás v tom zastavit. Bude to něco jako dispatch mission. Prostě vás třeba pokusí se zastavit, no a dostane za to finanční odměnu podle toho, jestli se mu to povedlo, anebo ne. Ba naopak, vy zase třeba dostanete víc peněz za to, že jste ujeli policistům, anebo se vám nesníží nějaký zisk. Dejme tomu, že vás policista bude střílet do zad, tak z vás budou vypadávat peníze. To tady máme v GTAčku normální, že pokud něco kradete a máte třeba tašku plnou penězí, někdo do vás střílí, tak vám to ubírá jak životy, tak zároveň z vás vypadávají peníze, takže váš zisk je na konci vlastně menší. Celkově GTA 6 online bude muset být jiné a nesmí být v žádném případě jako GTA 5. Protože kdyby jsme vlastně to, co máme teď v GTA 5, dostali do GTA 6, tak si myslím, že by to nikoho nebavilo. Vlastně byste grindili ty samé věci. No a doufám, že se upraví hodně ekonomika, protože v roce 2013 ekonomiku zrujnovali, dá se říct, modeři, nebo spíš ne úplně modeři, ale dejme tomu, že jste mohli vykrást obchod a mít 1,5 miliardy korun. No a nebo jste prostě na sebe dostali bountynu v hodnotě 270 milionů. No, o tomhle tom si uděláme video třeba někdy jindy, je to historie a dokonce Rockstáři všem hráčům, který v té době hráli, odebrali veškerý peníze, takže jste začínali úplně na novo. Sice vám nechali majetek, ale sebrali vám peníze. A
ale o tom někdy jindy. Momentálně ani z traileru GTA 6 úplně nepoznáme, jaký by mohl být budoucí online. Každopádně, dejme tomu, že některé funkce, které budou v GTA 6, budou samozřejmě fungovat i online. No a dejme tomu, že já bych sem chtěl, aby po případě tam fungovala nějak třeba ta sociální síť, na kterou se poukazovalo v traileru GTA 6. Dejme tomu, že byste byli třeba slavný a NPCčka nebo prostě nějaký tyhle ty jakože firmy, co řídí NPCčka nebo dokonce i hráči, by si u vás mohli třeba platit nějakou reklamu nebo něco na tenhle ten styl. Další věcí by bylo skvělý propojit všechny biznisy. Dneska, dejme tomu, půjdete do GTA online, zahrajete si, vykradete banku, bum, máte peníze. No a to je všechno. Potom tamhle prodáváte nějaký, dejme tomu, kouzelný prášky. No a máte z toho peníze. Dejme tomu, že jsem vykradl banku. Peníze z té krádeže budu moc dát do pračky peněz. No a dejme tomu, buď to můžete mít udělaný jako biznis, jako pračku peněz jako v GTA 5, nebo ty peníze třeba dáte do svého klubu, kde ty peníze taky vyberete s nějakou ztrátou. Teďko jde jenom o tom, jak tohle by všechno rockstáři nastavili. Prostě si to představuju takový víc modernější a víc propracovaný než je teďko v GTA 5. Prostě propojte biznesy, který vlastníme. Zajímavý by bylo, kdyby v GTA 6 bylo něco jako vězení. Tam by vás třeba po případě zavřeli třeba na 5 nebo na 10 minut, kdyby si vám nějaký job nepovedl. No a z toho vězení byste po případě třeba mohli utíct. Nebo byste si nastavili obtížnost daného heistu nebo mise na, dejme tomu, ultra obtížná, no a měli byste to o dost těžší. Pokud byste si nastavili ultra obtížná, tak byste třeba dostali víc peněz, dostali byste ještě nějaký věci k tomu, ale za to by vám hrozilo, že pokud tenhle ten heist pokazíte, tak vaše postava bude na 30 minut nebo hodinu ve vězení. No a tohle by bylo opravdu zajímavý. Tady byste v sázku dávali svůj vlastně reálný čas, abyste v GTA online dostali třeba víc peněz. Tohle by byla taky zajímavá myšlenka, ale je to pouze všechno moje teorie. No a nebo by váš kamarád byl skorumpovaný policista a nějak by vás z toho vězení po případě dostal. Já si myslím, že GTAčko hraje spousta lidí, kteří by v online chtěli dělat jenom policajta, nebo kteří by v online chtěli jenom vykrádat, nebo kteří by chtěli dělat hasiče, nebo záchranáře a tak podobně a tak podobně. No a já si myslím, že kdyby se tohle to všechno spojilo, dalo se to dohromady a vydalo by se to jako GTA 6 Online nebo GTA Online 2 nebo něco podobného, v tomhle slova smyslu, tak by to bylo opravdu unikátní GTA Online.